Sportovně rekreační areál v Hlučíně ovládla již po 16. Slezská výstava psů. Máme 592 psů, všechny plemena, kromě německých ovčáků. Pejsci se posuzovali v 9 kruzích, kde je hodnotili renomovaní rozhodčí. Rozhodčí máme 4 z Polska, 2 ze Slovenska, z Rakouska a z Česka. Sjeli se zde vystavovatelé ze 4 států, České republiky, Polska, Slovenska a dokonce z Ukrajiny. Je tady hodně klubových výstav, i speciální výstavy, získávají titul klubový vítěz, vítěz plemene, vítěz speciální výstavy, no a pro ostatní je titul krajský vítěz. Všichni postupují do závěrečných soutěží, závěrečné soutěže, tam už zůstávají ocenění. Pro své mazlíčky zde mohli soutěžící, ale i návštěvníci zakoupit něco hezkého v připravených stáncích. Pořádá to jako už tradičně základní kinologická nebo kinologická organizace Kozmice. Pořádáme to tady ve spolupráci se sportovně rekreačním areálem v Hlučíně. Tato výstava je již vyhlášená, což dokazuje také vysoký počet soutěžících. Pro Kozmice z Hlučína Markéta Jeníková.